Pro trochu netradiční předvánoční výlet se rozhodli děti a učitelé z výtvarného kroužku základní školy v Horní Vltavici. Navštívili vimperského skláře Jiřího Kozla a jeho sklářskou huť. Dozvěděli se tu zajímavosti o výrobě skla a také si vyfoukli svou vánoční ozdobu. A ty do toho budeš foukat potom, jo? Stejně je to podobný, jako když se fouká do brčka. Foukáte do brčka doma, do pití? No, to mi je jasný úplně. Tak je to úplně to samé, jo? Vysvětluje malým učedníkům foukání skla Jiří Kozel. Už 3. sezónu před Vánoci do sklářské huti chodí malí i velcí, aby si tu za pomoci sklářské píšťaly vyfoukli svou vánoční ozdobu. Naše děti, které chodí do výtvarného kroužku, tak jsme to pro ně udělali jako takové překvapení a vánoční dárek. A aby vlastně taky se trošku seznámili s tím řemeslem, které vlastně má hluboké kořeny na Šumavě. Tak, děkuju, stop. Teď se otevře takhle a máme takovou základní kuličku, z který se udělá potom zvoneček. Mistr sklář pak pomocí kleští tvaruje skleněnou hmotu a vánoční zvonek už nabírá svou podobu. Zvoneček se dozdobí a po schlazení už může zvonit pro radost. U toho zvonečku ten tón rozhoduje jednak na síle toho skla vyfouknutého a záleží taky na tom tvaru. A zřejmě jsme rozlišili různý tóny i podle barvy. Zkusím na to zazvonit. Myslíš, že přivoláš Ježíška? Je. Pod dohledem mistra skláře si tu můžete vyfouknout i jiné skleněné výrobky. Ti odvážnější se mohou pustit třeba do foukání skleničky nebo vánočního svícnu. Podle Jiřího Kozla by české sklo na sváteční tabuli o Vánocích rozhodně chybět nemělo. Ty Češi podle mého si budou muset zase tak nějak trošku zvykat na český sklo, protože tím, jak spoustu skláren bylo pozavíraných nejenom v jižních Čechách, tak je třeba, aby se znova dostalo do povědomí českého národa, že jsme bývávali sklářskou velmocí. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.